Existuje docela pěkná webová stránka, která se jmenuje pythontutor.com a na ní je možný se hezky graficky podívat, jak probíhá provádění Pythonového programu. To se teď docela hodí, protože to poslední iterativní řešení Fibonacciho čísel používá tady tuhle zvláštní konstrukci z poly, která nemusí být úplně intuitivní, jak funguje. Python tutoru je možný se na to podívat. Takže když tam nakopíruju ten program a nechám tam jenom jedno spuštění, řekněme pro sedmičku, tak si můžu říct, když kliknu na Visual Execution, tak, že chci vygenerovat tady takový interaktivní formulář, kde můžu procházet tím programem tak, jak je prováděný. To znamená, na začátek jsme definovali funkci fib. A teď ji budeme provádět s argumentem 7. To znamená, že voláme fib s argumentem 7 a první proměna, kterou si tady vytvoříme, je ten fibs a je to pole, nebo list v Pythonu, které obsahuje dva prvky 0 a 1. A teďka to okno zvětším. Možná to není potřeba, ale no, budiš. Tak, a teďka provedeme ten cyklus. A v prvním průchodu já jsem vzal tu první hodnotu, tu jedničku, která byla tady, strčili sem a tady přidal 0 a 1. Součet 0 a 1. Jo. Jsem skočil na last místo na. Znova. Tak. 0 a 1. Tenhle řádek se provádí tak, že nejdřív se vypočítá její hodnoty pro první prvek a pro druhý prvek, k tomu se provede to přeřazení do FIPS. To znamená, tady se používají ty staré hodnoty na pravé straně. Dobře. Teďka je druhý krok. Strkám jedničku sem a tady dám součet těch dvou předchozích jedniček, to znamená, že tady budu mít 1, 2. A takhle je možný si tím programem proskákat až do konce, kdy tady ta třináctka se vrátí jako výsledek.